What's up, vidíte u dalšího videa. Určitě si pamatujete hru Getting Over It. Ano, pán v tom džbánu s kladivem, co se snaží líst po horách. Potom, co tahle hra vyšla, tak vzniklo spoustu dalších klonů. Jako třeba Pogo Postman, což by mělo být něco podobně frustrujícího, ale celou dobu jste na Pogotyči. Nemůžete prostě slíst a jít normálně a musíte doručit váš dopis až úplně nahoru. Ovládání je úplně stejně retardovaný, prostě jenom skáčete a nakláníte se. Takže pojďme vyzkoušet, jestli to bude lehčí, těžší, anebo jestli se budeme chtít zabít. Já doufám, že to nebude tak zlý. Ve chvíli, kdy pochopíte, hraju tu hru 9 vteřin a právě jsem jí dokázal bugnout. Ne, dobrý! Cože? OK. Aha, ono se totiž... Tohle je výchozí situace. Máte nataženou tyč. A vy můžete takhle pokrčit a musíte vychytat ten správný čas pro to, kdy se chcete odpogovat. Takhle? No jo. Zatím to je jednoduchý, ale... To Getting Over It prvních pár potahů bylo taky. Tahle hra je aspoň výhodná v tom, že vám nedává demotivační věci, který vás chtějí naštvat, jo? Ze kterých prostě máte neštěstí. Ze kterých byste se necítili dobře. Ne. Tohle je jednoduchý skok. To snad není možný. Vy nemůžete skákat po tom boku. Tohle je jednodušší verze Getting Over It. Já tomu věřím. V Getting Over It jsme se taky na začátku zasekli. Nic si z toho nedělej, Honzo. Nic si z toho nedělej. Pojď. Dobrý. Jo. Jsme tam. Yes! Hejbeme se dál, tak pojď. Skákej s tou svojí pogotyčí. A dostaneme se až do cíle. Tohle je hodně vysoký, ale tohle nebude tak těžký, ne? Stačí se jenom rozeskákat. Jo, ale víc tady, aby jsme se mohli odstřelit. Chápu. Doufám, že vás znepokojuje úplně stejně jako mě to, že mu prostě vypadávají ty dopisy, který má doručit. A je mu to očividně jako úplně jedno. Je mu to úplně jedno, protože má nějaký důležitý červený dopis, který prostě musí doručit. Ale všechny ty psaníčka ostatní nikdy nedoručí. Nikdy. Tohle to ne. Tohle to je ďábelská hra. Tohle je fakt zlý. Pojď. Ne. Výhoda téhle hry je taková, na rozdíl od Getting Over It, že v Getting Over It jste měli milion způsobů, jak se dostat až na začátek. A tady to nevypadá, že by to fungovalo na stejný princip. Tady podle mě... Nemůžete jen tak spadnout až dolů. To snad není možný! To je jenom pošlaná pogotyč! A proč nemůžeš zatáčet ve vzduchu? To je na tom to nejhorší, že když vyskočíte takhle, tak už jako... Já chápu, že takhle energie úplně nefunguje, že prostě tam, kam se odrazíte, tam jdete. Aha, cílem je to pustit co nejpozdějc a tím se dá co největší skok, pokud teda nedopadnete na šikmou plochu. Málo. Dobrý. To byl dobrý skok. Teď jsi tam měl skončit. Jak tohle mám sakra udělat? Nejvíc znepokojující věc na téhle hře je to, že napravo máme časomíru. Takže úplně přesně můžete vidět ten čas, který jsem strávil. Ne. Ne! Jo, ne. Já jsem se... Jednou se snažím říct něco důležitýho a zrovna tam vyskočím! Jo, jsme tam. Dobrý, můžeme pokračovat. Netrvalo mi to ani minutu. Dobrý, můžeme se posunout dál. Přešli jsme to nejhorší. To je většinou taková ta největší lež, že nikdy nepřejdete to nejhorší. Vždycky vás to horší teprve čeká. Hop. OK, dobrý, tohle bylo jednoduchý.
Šipka nahoru, jasný, chápu, žádný problém. O, tady je nějaký můj kolega, jeho dopis už není červený, ale je růžovej, takže asi nemá takovou prioritu. Ale to nám nevadí, protože my potřebujeme doručit svůj dopis a cizí dopisy nás co? Nezajímají. Jo. Začíná se nám dařit. Konečně se nám daří. Takže chápu, tady se prostě dostat tamhle na tu věc. Co je na tom těžkýho? Nic. Ne. Aha, ono se to hejbe. Dobrý. To bysme měli. No, teď akorát se nám tady to trošku hejbe. Není příjemný. Jo, už začínám chápat ten princip skákání na pogotyči. Já bych řekl nějakou výzvu z pogotyči, ale už bychom měli asi tak 4 nesplněné výzvy. Musíme si koupit slepici, pak si musí udělat wafle a teď bychom se museli koupit pogotyč. A představte si Radiho, jak skáče na pogotyči. To je celkem dobrá představa. Skákal jsi někdy na pogotyči? Ne. To bych to dělal. Já nevím, třeba bys chtěl? Ho, teď jsem skoro spadnul, ale jenom skoro, protože jsem profesionál. Tak pojď. Dobrý. Ne. Už jsem se... Ne. Ne. Ty seš taková čuza. Přestaň přeskakovat tu požárnou ceduli! Děkuju. Ne, to snad, já jsem naprosto klidnej a sám se sebou srovnaný člověk. Přestaň to přeskakovat! Já jsem naprosto klidnej a sám se sebou srovnaný člověk. A konečně jsme... Ne, tady se nám to přesně stalo. Konečně jsme zpátky na místě, kde jsme chtěli být. Jsme v klidu. Teď jsme v klidu. Přestaň se hejbat! Už jsme na stejném místě. Nezabralo mi to ani 2 minuty. Ani 2 minuty mi to nezabralo. Přestaň se hejbat, tyč. Dobrý. Přestaň se hýbat. Jak tam mám jako vyskočený, to je úzký! Ne! Ne! Aha! Takže ty si myslíš, že dokážeš být těžší, než getting over it. Víš, jak dlouho mi zabralo getting over it, projít pošahnuj... Rady, pojď sem, prosím! Pojď sem na chvíličku! Učuji tě pro mě! Ej... What's cracking, fool? Vysvětlím ti, o co v týhle řede! Je to úplně jednoduchý! A s šipkou doprava! Šipkou doleva! A šipkou dolů! To je všechno. Jo! Musí se dostat na týhle šipce nahoru! Takhle nefunguje pogotyč! A jo. Hej! Víš, jak funguje pogotyč? Ne. Já jsem to taky nevěděl, dokud jsem to hru nezačal hrát, ale prostě musíš vyskočit, držet šipku dolů a až budeš těsně nad zemí, tak tu šipku pustit a tím dáš... Jak to udělal? No, přesně to, co jsem mi řekl, jsem udělal. Tak jsem udělal moc dobře. A je to úplně strašně těžký. Je to prostě něco jako getting over it. Možná ještě těžší. Nejsem si jistý.
Nedokážu to posoudit. Mně se že nemůžeš ovládat prostě midair. Jo, midair, kámo, kontrol je potřeba. Prosím, přidejte to do té, ale to by bylo moc jednoduchý. Chápeš? To by bylo jako getting over it. To by to nepřijde vůbec frustrující. Ne, to přijde vtipný. Cože na to přijde vtipnýho? Jako to vydá tu pusu, jak skáče, kámo, to je hustý. A jo? Kdyby tady jeba... Ah! Fuck! Bitch! Vez to nešťastnej ten týpek. Tak podívej se, tady ten týpek je prostě mrtvej. Tady je mrtvej týpek z Pogotyčí. Už mu vybledl dopis. A teď já... Já se tam nemůžu dostat zpátky, o co? Já to chápu, kámo, proč je tady ten mrtvej týpek z Pogotyčí, protože on rezignoval na život, prostě si lehnul a umřel. Asi. Prostě si řekl, víte co, já na to kašlu, já nebudu tady to hrát a lehnul se a umřel. Ne. Víš, co je na téhle hře taky vtipný? Ty tam můžeš dát přání. Jako jo. Já ti to ukážu, můžu? Jasně. Když půjdeš na začátek, jo, já jsem si vybral nějaký předvolený přání. Drahý zákazníku, děkuji, že jsi skoupil tento Dragon Power produkt. Tohle je návod, jak ho používat. Používej ho opatrně a tvůj život bude plný štěstí a lásky. Kde? Kde? Kde je můj život plný štěstí a lásky? A potom až dohraješ, víš co? Budeš mít život plný štěstí a lásky. Lean left, lean right a dolů. A proč tam není? Lean back. Lean back, aha. Lean back, lean back, lean back, come on. Jo, jsem tam byl, já jsem spadl. Já jsem zrovna říkal, že hej, je hey, super, nice. Že to není jako v getting over it, kde prostě spadneš úplně na začátek. A pak jsem zjistil, že jedna skála je jakoby jenom textura. Ah. A proletěl jsem. Hmm. Close! What the fuck? Nevím, ale... Ah! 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 Proč tam prostě není midair control, kámo? Jo! Oh, nice! Tak, a teď sleduj. Teď tady přes to můžeš přepadnout. To se mi stalo. To se mi stalo. To je předpovídatelný teď už. Teď už to víme. Ale teď se musíš dostat tamhle na tu pohyblivou věc. Což není těžký. Jeden skok. A druhý je... Pohodě. Hele, musíš dát jeden menší. A ten druhý je ten... Pohodě. Žádný stres. A seš tam. Tohle není ale ten problém, který tady přichází. No, tak tady je to v pohodě, ne? Není. Říkám, že právě tady to je jednoduchý. Ono z toho hejbe, kámo. A to se ti jenom zdá. Aha. To se ti jenom, to máš jenom v hlavě, kámo. Všechno to je jenom v hlavě. Jo! Kámo, jo! Nice. Jo! Já jsem to tam dostal! Ne! To je zase ta pošádá textura! Wow. Hodně štěstí do života. Tohle je všechno. Tohle je všechno pro první epizodu. Nevzdám se. Uvidíme se příště. Ale dejte tam nějaký support vající, prosím. Ať vidím, že to má smysl. Děkuju. Mějte se krásně. Čau. Ty jsi mi odpojil, kámo, jak jsi máš kostel, tak jsi odpojil monitor. Jako fakt? Jo.